Zdar. Tohle jsou sluchátka Marshall Major 3. Tyhle sluchátka vydrží opravdu velmi nešetrné zacházení, jak je máte, tak je fláknete do baťohu. Slouží velmi dlouho, skvěle hrajou, ale potom, ne, je to vidět. Oni se začnou takhle ty náušníky omrňovat. Což je jediný defekt těchto sluchátek. Chtěl jsem je vzít, fláknout je do koše, už jsem měl na internetu otevřený nějaký alternativy a pak jsem zjistil, že se to dá vyřešit úplně jednoduše. On se totiž ten náušník dá koupit, vyměnit a ty sluchátka jsou jako nový, jo. Tohle není reklama na nikoho, to je pouze reklama na moji blbost. Protože já teď úplně přesně nevím, jak se to vyndává, nicméně asi to zkusím. Takhle to je. A hle, takže starý náušník vezmu, tady vidíte ten rozdíl, starý versus novej. A nový náušník vezmu a nějak to tam prostě nasadím. Hele, a je to tam, bum. Tady to vidíte ten rozdíl. Omrněnej a novej. Je to super. Sluchátka nemusím kupovat nový, mám z toho radost. Zdar.